v dnešním vlogu chceme probrat téma školství. Takže chtěl bych začít tím, že ve škole se vyučují předměty, které bychom měli vědět, které by nás měli něco naučit, ale taky se vyučují předměty, které vůbec nepotřebujeme a nikdy potřebovat nebudeme. Takže bychom chtěli prostě rozebrat tady tohle téma, protože mi to docela teďka v poslední době haraši na hlavu a velký silový taky. Protože není možné, aby jsme se ve škole museli učit předměty jako přírodopis, které nikdy nevyužijete. Prostě chápete, půjdete ven a hnedka první co bude, to jako vyjdete z baráku a vezmete do ruky šutr. A tohle je žula. Počkej mami, počkej, do toho obchodu půjdeme potom, tohle je žula. Nejdřív ti ho potřebuji ukázat, no ona se skládá tady z toho a z toho. To přece nikdo dělat nebude tady takové kraviny. Takže nechápu, na co se dělá přírodopis, ten je úplně zbytečný. A nikdy se ani používat nebude, pokud nebudete nějaký zoolog nebo něco takového, tak tady tohle vůbec nepotřebujete. A dále na základce se beru třeba v matematice příklady, které nikdy počítat nebudete, fakt. Protože v životě je nepoužijete. Fakt. Třeba takové rovnice, kde berete dvě neznámé a takhle na co. To je úplně nepodstatné v životě a nebudete to potřebovat vůbec. Tady tohle. Když budete prodavačka, budete někde dělat rovnice u pokladny, těžko. A navíc jsou teďka všechno už na všechno přístroje, takže už není vůbec potřeba se tady zaobírat takhle až moc tou matematikou vůbec. A jediné, co potřebujete, možná vědět, tak zlomky odečítat, násobit a sčítat. Už ostatní věci nepotřebujete. Možná tak ještě, když už tak ty trojčlenky a takhle, abyste si to ulehčili, když nemáte porce, kalkulačku, ale to je úplně všechno. Vy z věci ani nepotřebujete umět. A další předmět úplně zbytečný je chemie. Ten není potřeba nikde. Ten nevyužijete vlastně nikde. Dívejte, budete dělat někde v kanclu, budete si tam místo toho, abyste dělali na počítači, dělat nějaký chemický ateliér nebo něco takového vůbec. Nebudete dělat nic z chemii. To je úplně v tomhle je to úplně nepodstatné v tom školství takový předmět. Zeměpis. Pokud nebudete někde na škole, kde to fakt potřebujete, třeba na nějaké cestovní škole nebo takhle cestovní ruch, tak zeměpis není vůbec potřeba na základce. To, když budete na jiné škole, tak nebudete přece každý den v mapě studovat, kde máte jít. A navíc v téhle době už existují GPSky nebo něco takového, takže není vůbec potřeba se dívat ani teďka už do map skoro. Sice jako já na mapě funguju, protože je to 100x lepší než GPSka, už nás to hodněkrát zavedlo někam, než mělo. Například cestovní vlak, kdy nás to hodilo úplně někam jinam. Ale prostě vůbec to není potřeba. A další věc, co na škole vůbec nechám, třeba český jazyk. Jo, český jazyk bychom měli umět spisovně mluvit a takhle, ale jako takové grafy, jako je pavouk a takhle, tak to je zbytečné. Prostě na škole se musíte naučit, kde dát čárku, tvrdé měkké i a takové podstatné jména, tak vůbec není potřeba dělat. Jako to budete někde sedět v práci a budete vyplňovat papíry na každé slovo si psat jedničku, dvojku, nebo jestli je to podstatné jméno, no takhle, to je blbost úplně. Takže to by se taky nemusel vůbec vyučovat takové věci. Vůbec to není potřeba. Navíc, jak se říká, že v matematice je prostě už možné všechno. Si tam koupíte 100 melounů a už se vás nikdo neptá, proč jste si to koupili. To je úplně zbytečné prostě takové předměty dělat. Takže nechápu vůbec prostě tady tohle. Třeba já jsem na škole na učebním oboru kuchař číšník a máme tam předmět matematiku, ve kterém bychom možná měli umět tak, když jsem na té škole, umět prostě převádět ty čísla, to bychom měli umět. Měli bychom umět zlomky a měli bychom umět počítat, aby jsme uměli tomu zákazníkovi dobře vrátit, když budete číšník. Sice já číšník nebudu, protože tohle fakt nesnáším, jsem tam šel hlavně kvůli toho kuchaře, ale jde o to, že tady tohle tam a bereme tam třeba rovnice a takhle, to je úplně nepotřebné ten předmět, vůbec. Tím pádem, jestli co brát rovnice furt na nerovnice, tak to nemá smysl dělat ten předmět, když to nevyužiju. Co budu sedět v kuchyni a počítat si tam nerovnice a počítat si dvě neznámé nebo takhle, to je kravina, vůbec není potřeba tady také věci dělat. Takže nechápu, nebo jsem na kuchařovi a už absolutně nechápu, proč tam mám předmět chemie. To nad tím bádám furt, to jako budu těm lidem tam vařit pervitin nebo něco takového, nebo budu dělat nějakého drogového vařiče. Úplně kravina. Tady vůbec nepotřebuji žádnou chemii tady k tomu předmětu. Jediné předměty, které tam potřebuje, stolničení, technologie a potraviny. Čeština na zopakování, aby jsme uměli dobře třeba napsat jméno nebo nějakou věc třeba někam odeslat nebo objednat něco. Tak na to potřebuju umět češtinu, ale to je tak možná všechno. Tak úplně to, nebo tam mám dobře, němčina předmět, angličtina to beru. Je kuchař, to potřebuje tak někdy a hlavně to potřebuje číšník, když, jak říkám, číšník být nechci, takže já třeba tu němčinu beru úplně
Já to beru prostě jako zbytečný předmět. 2 hodiny za sebou němčiny, které jsou úplně zbytečné. Já vím, že číšníka nikdy dělat nebudu. Takže prostě já k tomu mám úplně, cítím k tomu odpor, protože já to nesnáším. Nemohl bych to dělat, že já jsem strašně agresivní na také lidi a nemohl bych to dělat prostě. Takže nechápu, k čemu je tam ta němčina. A prostě ostatní předměty jsou taky úplně zbytečné. Bádá se nad tím celou dobu člověk, místo toho, aby byl venku na čerstvém vzduchu, tak musí se doma učit se třeba do předmětu, který v životě nevyužije, ale prostě vy ten předmět musíte umět, protože z toho třeba maturujete, anebo prostě z toho píšete písemku nějakou velkou a v životě to nevyužijete, ale už to školství dalo, tak to musíte umět, i když to v životě nepoužijete, fakt. Takže by mě zajímalo, na co to je teda. A taky nechápu ostatní předměty vůbec. Takové předměty, jako je informatika, taky vůbec nechápu. Každý teďka s počítačem umí, až na ty seniory. Jinak, kdo třeba učit se v informatice jak my, nebo ostatní lidi, vytvořit si složku na ploše a také kraviny. Kdo to neumí, také kraviny. Když si teďka člověk dokáže na počítači sám se třeba video a udělat si tam pomalý film na kompu. A oni vás tam budou učit, jak si prostě udělat složku na ploše, tak to je taky úplně zbytečné, taková věc. To prostě, mě vás aspoň učili dělat grafiku, nebo něco takového, ale prostě mi to přijde úplně zbytečné na té škole. Když chcete prostě s počítačem, aby ještě na školu nějakou informační technologii a je to. A nemusíte se srát na základce s tím. Hotovo. Vůbec nemusíte se srát tady s tím na základní škole ani na střední. Vůbec nechápu, co tam je. Mně by stačilo jenom předměty. Ty, co jsem řekl, stolničení potraviny, technologie, čeština a matematika. A super všechno. Ostatní věci nepotřebuji. Možná ještě angličtina, no. Ale víc předmětů jako je psychologie, taky úplně zbytečný předmět občanka, kde se učíme furt o prezidentovi a o těch debilech ve vládě, taky úplně zbytečné. Každý ví, kdo jsou zač a nikdo s tím nic neudělá, tak se nemusíme nic učit občance, takže úplně zbytečná hodina, ve které prostě ztratíte 40 minut času a píšete zase písemku úplně na zbytečné věci, které zase v životě nevyužijete, takže to by se mělo školství zamyslet. A hlavně v tom, když třeba teďka, jak jsou ty známky a všechno, na co hodnotí člověka podle toho, když nejlepší na tom je, co ten člověk umí udělat. Takže asi když ten člověk neumí tu školu, tak jasné, že půjde dělat něco, co ho baví. Takže když neumí přemýšlet v hlavě, tak půjde makat rukama. Ale nemusí ho hodnotit za to prostě těma známkama, když ten učitel ví, že na to slabší, takže je jasné, že ten prostě tohle dělat nikdy nebude. A prostě i tak dostane písemku jako ostatní, takovou složitou, co maximálně napíšou ti špatí. Nechápu, proč se s takovým malým masérou. Každý to neumí, ten předmět. Takže nechápu, na co jsou fakt ty známky. Prostě to nehodnotí vás, ale hodnotí si sami pro sebe. Oni nehodnotí vás známkama a hodnotí to jenom pro sebe, a to je úplně zbytečné. Ne? Tak lepší prostě, co ten člověk dokáže v životě, anebo co ten člověk umí. A ne, co neumí. Takže nechápu, na co jsou ty známky. Tohle bych úplně zrušil té škole. Chceš něco říct? Já jenom k maturitě bych chtěl říct prostě, člověk studuje 4 roky střední školu. Jako, jo, dá se to udělat. Je to sice těžké, ale dá se to. Ale nechápu maturitu. Člověk udělá ty 4 roky, čím už dokázal, že prostě si zaslouží ten diplom. A oni mu ty kurvy ještě dají maturitní, nějaký maturitní test velký, který se skládá z dalších podtestů. Což je jako, dejme tomu, že nějaká holka projde 4 roky se samýma jedničkama a nakonec neudělá maturitu, takže prostě jako kdyby tu střední vůbec neabsolvoval, jako má prostě jenom základku, neuděláte střední s maturitou, máte jenom základku, takže ta maturitní otázka je jako úplně hovnu. To je logika dnešního školství, fakt tady toto. Když se zareš, 4 roky chodíš na to, absolvuješ dobře, z jednička třeba tu střední děláš a pak máš maturitu, posereš to a nemáš to. Prostě posereš to na 3 pokusy nebo na kolik pokusů to je. Si v prdeli. Tyjo, co to je tady toto? Tak snad když uděláš 4 roky, tak dobře, máš hotové 4 roky a mohli by ti takhle dát tak možná test. Jaký byl by test třeba velký na 45 minut nebo na hodinu, kde prostě si napíšeš ty některé věci, aby ti vyzkoušeli ty nejdůležitější věci z tom oboru, co děláš, aby věděli, že si pamatuješ jenom od prváku až do čtvrťáku a to je konec. Ale maturita je úplně zbytečná dělat takové zkoušky blbé na také období. Jeden test by stačil, ve kterém by bylo tolik otázek. Udělal bys to, konec. A žádné ústní zkoušky, praktické ani takhle. Tak praktické zkoušky snad nemusí dělat, když asi vidí, jak maká na praxi. Když na praxi maká dobře, tak nemusí dělat žádné praktické zkoušky, když ví, že mu to jde. A před maturitou jste akorát vystrašení z těch praktických zkoušek třeba, tak to poserete. A není to vůbec vaše vina, ale je to vina těch muzerantů, co vám tohle dávají. Takže
úplně neschopné. Neschopní jsou ti lidi ve školství a takhle prostě, to oni jsou tak vypatlaní na tu hlavu, nevím, kdo to vymýšlel, ale jako já si myslím, že jediný, kdo by se měl učit, tak jsou oni, a ne my. Protože si myslím, že my víme mnohem víc jak oni. Ještě něco si tomu říct, no? To bych chtěl k tomu říct, no tak jako, jak řekl tady kolega, polovička předmětu je taky zbytečná, já jsem třeba na cestovním ruchu, což je průvodce, a taky nechápu, na co mám v chemii, fyziku. Jo, dobrý, beru to. Máme to jako doplňující předmět, protože jinak bych do té školy chodil na 3 hodiny. Ale když už tak nám dávejte nějaký normální příklady, takhle nám učitel řekne příklad. Učíme se nějaké ty Newtonové zákony, jak dlouho třeba nám řekne, jak dlouho bude padat mrtvola z okna, když již duchneme nějakou rychlostí. Jako pochybuji, že tam nějakého Tajvance na pražském mostě bude zajímat, jak když už duchnu do vody, jakou rychlostí bude padat. To je mu úplně uprdele, kdybychom se učili něco normálního, aspoň kdybychom si jenom třeba nějaké ty jednotky opakovali, jak je dlouhý centimetr. Učil jsem se to v první třídě a teďka nevím, kolik má milimetr centimetru, kolik má kilometr metru, jako. No to tak všechno, co bych chtěl dodat. No, to je taky všechno, co bych chtěl říct já, takže zdarec a zamyslete se taky nad tím, co vás učí ve škole, protože je to úplně píčovina.